cesta je prach a štěrk a udusaná hlína. A šedé šmouhy kreslí do vlasů a z hvězdných drah máš perk, co kamením se spíná. A pírka touhy z křídel Pegasů a z hvězdných drah máš perk, co kamením se spíná, a pírka touhy z křídel Pegasů. 17. listopadu si připomeneme 25. výročí od událostí, které urychlily pád komunismu u nás. V Československu vzrůstalo demonstrací proti totalitnímu komunistickému režimu. Poslední a zároveň první tečkou byla demonstrace studentů 50. výročí uzavření vysokých škol. Do Tišnova informace o událostech přicházejí pomalu a postupně. Sdělovací prostředky nepřinášejí hned zřetelné a jasné informace. Dokonce i zde se objevují letáky a plakáty. Tišnováci se zúčastňují demonstrací v Brně. Abychom lépe pochopili, co se vlastně v Praze dělo, zajeli jsme se podívat na skutečná místa událostí. Cesta je bič, je zlá. Nacházíme se na Albertově, odkud 17. listopadu 1989 vyšli studenti do ulic. Z Albertova pokračoval průvod na Vyšehrad. Dostáváme se do míst, kde průvod již nebyl povolen. Mé oči uviděli tu strašně dávno, vteřinu zapomnění, seržante mávnou. V těchto místech došlo k prvnímu střetnutí s policií. Ke studentům se přidali i občané. V této části byly policejní posily a zde průvod rozdělili. Policisté zaútočili, situace byla velmi drsná. První vážné zranění, zatýkání, rozhánění a násilí. Lidé se rozprchávali do okolních uliček a hospod, kde se schovávali, někde i ošetřovali. Utíchali se schovat také do Národního divadla, kde přerušili představení do Violy, kavárny Slávie a podobně. V tomto místě již byli demonstranti obklíčeni a nahnáni do tohoto podchodu, kde je policisté velmi krutě napadali a tekla krev. Někdy kolem Národní třídy se podařilo lidem rozprchnout. Centrum města bylo tehdy hustě obydleno. Lidé schovávali a ošetřovali studenty i v soukromých bytech. Bydlelo zde mnoho tehdejších odpůrců režimu, lékařů, ale i herců a slavných lidí. Většina archivních záběrů pochází právě z tohoto místa, kde policisté zatarasili štíty průvodu. Václavské náměstí se stalo v následujících dnech centrem dění. Znavení a plní dojmů se vracíme pátra do Tišnova. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Bylo třeba najít pamětníky a aktéry listopadových událostí. Podařilo se nám získat cenné dobové informace. Setkali jsme se s inženýrem Petrem Fruvirtem a inženýrem Vladimírem Jiráskem, kteří vzpomínali, jak to tenkrát bylo a podíleli se s námi o své vzpomínky a dojmy. Zašli jsme i na radnici, kde jsme nahlédli do kroniky města. Co jsme vlastně zjistili? Žádné převratné akce se zde nekonaly. Hlavní dění probíhalo v Praze a pak v dalších větších městech. Lidé navrátí z oblohy mrak zvolna odplouvá. 27. listopadu se na náměstí uskutečnila dvouhodinová generální stávka,
které se účastnili občané Tišnova i studenti a postavili se tak za prohlášení stávkového výboru i za občanské fórum. Koncem listopadu 1990 se uskutečnily volby do městského zastupitelstva. Na 21 míst se ucházelo 100 kandidátů ze 7 volebních stran. Nejen pro Tišnov začínají nové časy. Nepřísluší nám hodnotit, co vše přinesly polistopadové změny. Chtěli jsme se pouze zkusit vrátit o 25 let zpět, zopakovat si události a porozumět. Pokud vás napadají nějaké otázky, je už na vás zkusit si najít odpověď a udělat si na vše vlastní názor. My jen věříme, že pravda a láska zvítězí nad lží a nenávistí. Děkuji za nezdar. Jenž naučím nepíli, bych mohl přinést dar, byť nezbývalo síly. Děkuji za slabost, jež pokoře mne učí.